Hodně těžký s tím vůbec něco hejbat, jsem to řekl, kámo. Já nevím mluvit normálně, já mám problém mluvit česky. Já bych normálně se měl odstěhovat někam, protože ty vole, ty moje hovna, co já tady někdy řeknu, prostě to je katastrofa. OK, takže na zarodě, já jsem Michal 14 a tentokrát vás vítám u mýho dalšího videa. V dnešním videu jsem si pro vás připravil něco netradičního. Možná jste si všimli, že mám jednu polovinu obličeje oranžovou a jednu polovinu obličeje bílou. Já vlastně ani nevím, jaký na to mám vysvětlení. Já mám prostě, kámo, normálně takovou rakovinu kůže. Normálně odumírají mi buňky každou sekundu prostě tohle videa. Už mě odumřelo tak třeba 4 miliony buňek, jo? Prostě já za to nemůžu, kámo, je to prostě divný, ale já s tím nic neudělám. Na jen kanále dlouhou dobu nebyl unboxing. Unboxing jsem tady myslím dělal jenom jednou a to bylo na můj mikrofon. Každopádně dneska tady mám unboxing na držák na můj mikrofon a myslím si, že to stojí za to, dámy a pánové. Já si myslím, že se můžeme rovnou vrhnout do toho. Takže jedná se o takový ten držák ve stylu ramene, čili vlastně my si vezmeme ten mikrofon normálně tam připevníme a dá se to připevnit na zeď, je to úplně jednoduchý. Já to tady otevřu. Jak pán, kámo. Je tady upřímně hromada polystyrenu. Nedělám si z vás srandu, vypadá to katastrofálně. Jenom se podívejte. Je to hrozný, ale to, co je uvnitř, to je ta nejdůležitější část, kterou my potřebujeme. Je to tady tohle. Upřímně, kamo, nevím, co od toho mám čekat. Nevím, jestli to bude nějak kvalitní, nevím, jestli to prostě bude nějak extra dobrý, ale je to normálně flexibilní držák na mikrofon. Podle toho, co tady je napsaný, může maximálně do 75 cm se dát do polohy, do délky. Měl by mít jakoby to rameno 360 stupňový. Každopádně já se jdu teda podívat dovnitř. Všechno to tady vytáhnu. Ukážu vám, co tam součástí toho je. Uši, teď to tady něco padá. Tak jo, součástí jsou tři věci. Tady tahle krabička. Pak je tady nějaký adaptér, který bude na ten mikrofon, úplně v pohodě. A kámo, ta nejdůležitější část, téhle stojány. Vypadá to zajímavě. Doufám, že to zničím, kámo, třeba. To by bylo hodně fajn. Zatím to vypadá na první dobrou jako docela pěkně. Je to takový, že to je jako fakt hodně těsný. Je to takový hodně těžký s tím vůbec něco hejbat. Jsem to řekl, kámo. Já nevím mluvit normálně. Já mám problém mluvit česky. Já bych normálně se měl odstěhovat někam. Protože ty vole, ty moje hovna, co já tady někdy řeknu, prostě to je katastrofa. Kámo, já bych prostě neměl ani natáčet videa možná. Teďka otočím kameru tak, abyste viděli, jak to vlastně budu skládat. Tak jo, jsme tady, máme tady tu dlouhou nohu obrovitánskou hnusnou a je to jakože fakt hodně dobrý. Každopádně já vůbec nevím, jak to mám poskládat. Nejdřív se podívám do ty krabičky, jo. To je takový ten základ. Nejdřív musíme proskoumat všechny ty věci, které jsou tady okolo. To je dost možná, jasně, to je ten držáček na ten stůl a roztrhneme to. Kámo, já jsem to mohl prostě otevřít, ale to je jedno, přece jenom my jsme takový hovada, že si to můžeme dovolit. Nebo spíš já tady pořád všechno jenom okecávám. Jo, tohle je normálně, jasně, paráda. A teďka máme tady tu důležitou část a to je vlastně, zase jsem to roztrhl, já vím, jsem prase. Všechno by tady mělo být, já doufám, že to všechno je tady. Toto by, jasně, dá se to odšroubovat. Součástí tady tohohle z toho by měly být dva ty porty, protože mikrofony, jakožto takový, mají víc těch takových zakončení na stojánky. Jedním z nich je tady tenhle ten, jak se můžete podívat. A pak se ještě tam nachází tady tenhle ten malinký. A tady tenhle stojánek zvládá, nebo má to prostě tady udělaný tak, že bez problému tady má tady tyhle ty dva. A bez problému, kámo, to tam můžu našroubovat. A teď to tady padá normálně. Ale nejdřív, než to tam našroubuju, abych tady nehejbal a napoje totálně neničil celý zvuk, tak já to tam jako pána nejdřív našroubuju, kámo, už vůbec nevím jak, ale prostě to vyzkoušíme.
Byl by paráda, kdybych to rozbil v tomhle videu, to by bylo úplně perfektní, kámo. Tak jo, tuhle část bychom měli, máme to tam normálně přišroubovaný, já doufám, že to mám dobře, vypadá to tak, ale nejsem si tím jistý. Jestli to spadne, je to moje vina, ale to je tak všechno. Tak jo, dámy a pánové, trošku jsem tady změnil tu strukturu toho. Tady je vlastně ta spodní část, která bude držet ten stůl. Přímo semka to pokračuje k té nožce takový. A tady mám zachycení na mikrofon. A teďka to jdeme připevnit. Tak jdeme, pánové. Teďka tam uděláme tu nejdůležitější část, kterou musíme udělat, aby jsme zprovoznili tenhle ten systém. Nevím, proč jsem to, já jsem chtěl říct něco hodně důležitého, ale neřekl jsem to. Vypadá to, že by to mohlo držet. Fakt těžce se s tím něco dělá, ale myslím si, že to vypadá hodně efektivně, vypadá to hodně dobře. Měl by udržet až 5 kilo. Koukal jsem se na nějaký jako recenze nebo tak a lidi to kladně hodnotili. Nebyl ani vůbec drahý a vůbec to není špatný, dámy a pánové. Tak dámy a pánové, tady tohle je finální verze stojánku. Myslím si, že se to přímo do tohohle z toho prostoru hodí totálně dobře, protože jsem to vychytal na tom strašně málo místa, který se dá využít takhle na tady tenhle ten princip. Každopádně dá se s tím normálně hejbat, můžete s tím posouvat jak chcete, můžete to dát nahoru, já doufám, že jenom, že neodrůstu prostě. Dá se s tím jako fakt těžce posouvat, ale určitě se to dá nějak povolit a bez problému prostě zvládnete s tím stojanem reagovat trošku líp. Každopádně, já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Určitě nezapomeňte dát palec nahoru, sdílněte tady tohle video, ať se na to podívá vlastně i někdo další, který by potřeboval vědět něco ohledně stojanů. Tenhle ten stojan podle mě bude vypadat hodně dobře, bude se s ním dobře pracovat, doufám, že se nerozbije do jednoho týdne. A tohle je asi pro tohle video všechno, takže doufám, že se vám video líbilo. Určitě nezapomeňte dát palec nahoru a my se uvidíme u dalšího videa. Takže zatím čau.